No a co udělá po prezidentské volbě Andrej Babiš? Rezignuje na svůj poslanecký mandát nebo dokonce odejde z čela hnutí ANO? Šéf ANO na otázky zatím odmítá konkrétně odpovědět a odkazuje se na předsednictvo, které se sejde začátkem února. Andrej Babiš se podle svých slov chce naordinovat od politiky detox, a to až do února, kdy se sejde předsednictvo hnutí ANO, které má 14 členů. Ti by měli například řešit, proč Andrej Babiš nevyhrál v prezidentské volbě a také zhodnotit jeho další politické kroky. Šéf hnutí ANO by tam měl ale například zdůraznit, zda plánuje být i nadále poslancem. Lidem jsem k dispozici a co bude dál v rámci hnutí, no tak to musí hnutí rozhodnout. Na to, aby Andrej Babiš seděl v poslanecké sněmovně v roli řadového poslance, trávil tam svůj čas, což on bytostně nesnáší. Jestli by to mělo znamenat, že se vzdá minimálně poslaneckého mandátu. Své o tom vypovídají i Babišovi profil na sociálních sítích, kde už se neprezentuje jako poslanec, ale jako občan České republiky. V tuto chvíli není důvod cokoliv měnit. Hnutí ANO posiluje dlouhodobě. Nebojte se, ještě dlouho tady budeme. Babiš je zodpovědný člověk a on ne, že by zanedbával svoji práci, ale bylo to tím, že se věnoval práci mezi lidmi. Jenže ne všichni z hnutí mají stejný názor. Třeba ostravský primátor Tomáš Macura nesouhlasil se způsobem vedení prezidentské kampaně a ani nechtěl Babiše za hlavu státu. V dané chvíli jsem k prezidentským volbám a mé pozici v ANO řekl vše, co jsem považoval za potřebné. Ostatní teď bude záležet na interní diskuzi uvnitř hnutí, které nebudu předbíhat. S další změnou komunikace hnutí vůči voličům i oponentům souhlasí i někteří poslanci. Budeme zvolit vhodnou formu tak, aby cílem nebylo pozurážet všechny kolem. Můžeme někoho kritizovat, ale přitom být potenciálně koaličním partnerem. Někteří členové předsednictva se shodují na tom, že Andreje Babiše ve sněmovně a v čele hnutí potřebují. Daniela Habešová, CNN Prima News.